A že jelen znamenalo, že myslím, že vojáci za první světové války, tak si dělali prču z Maďarů. Že oni se vždycky, když byli tam nastoupeni na tom buzerplace, tak se hlásili, že Češi vždycky říkali jako zde, nebo přítomen, a že maďarsky znamená přítomen jelen. Jo, nebo prostě zde jsem, jelen. A že takhle to vzniklo, že to vlastně uh, nemá nic společného s tím zvířetem.